A poslední Irenku a starší. Také já zahájil výstavu Vladimíra Werty tady na těchto záchodcích. Vladimír Werta je tak laskav, že spolupracuje se mnou na mé chystané publikaci, která vlastně s tématem, které se dnes tady vystavuje, docela úzce souvisí. Ta knížka, jak jste u mě zvyklí, tak se vztahuje ke computer science, nejenom teda jako obvykle čistě k technologiím počítačovým, ale tentokrát skutečně čistě k principu computer science a konkrétně v jedné části, ze které se vlastně celá ta komputace odvíjí, tak se hovoří o člověku, který se jmenuje Alan Turing, který v roce 1934 definoval takzvanou Turingovou tezi. Tato Turingová teze je základem vlastně algoritmů reálného světa, které se simulují na počítačích, a v podstatě Turing vlastně vyšel z toho principu, že chtěl automatizovat matematický důkaz, to znamená vlastně vykázat to, co se snaží matematikou podchytit, ale jestli to cokoliv, co se kolem nás děje. K tomu zkonstruoval něco, co nazval a čemu říkáme Turingův stroj. A já bych vám ten princip toho Turingova stroje, čili matematického stroje, chtěl lehce vysvětlit. A potom vám vysvětlit, jak se to vztahuje k tomu, co ten Vladimír tady vyrobil a co vlastně dělá. Turingův stroj se dá představit jako jakési médium, které obsahuje políčka, která jsou zapisovatelná, nebo my říkáme přepisovatelná, a současně jakousi hlavu zapisovací, která dokáže se pohybovat vlevo nebo vpravo. Jestli se pohne vlevo nebo vpravo, a co z jakési abecedy, která je definována, napíše na odpovídající kachličku nebo na odpovídající vlastně políčko zápisné, je otázkou toho, jakým způsobem je ten algoritmus popsán. Ten algoritmus může být cokoliv, to znamená, co vzniká v člověku a co by si potřeboval vlastně vyřešit, tak to je předmětem toho té realizace toho Turingova stroje, a tedy vlastně algoritmu reálného světa. Tady ten Turing se snažil vlastně docílit toho, aby automatizoval veškeré dění a dokázal vlastně zpracovávat dokazatelně jakýkoliv algoritmus. To se mu nepodařilo, a přesto, že se mu to nepodařilo, tak veškerá computer science tady na této bázi vlastně je postavena a stojí. To znamená, veškerý výpočet, který se provádí, cokoliv, co vzniká na počítačích, tak je realizován vlastně jako s podloženou Turingových strojů. Někdy to dokazatelné je, někdy ne. Celý ten princip Turingova stroje spočívá v tom, že my nevíme a nedokážeme matematicky posoudit ani dokázat, jestli ten Turingův stroj nad nějakým stupním údajem, na stupním údajem, který je dán na kachličkách, na tom médiu, jestli vlastně dokáže se zastavit a tím pádem vznikne nějaká výstupní informace nebo ne. Čili vlastně to, co se stane, jo, je nedokazatelné, a dnešní problém každého matematika a informatika je ten, že se snaží v podstatě čas od času se sednout a tento princip vlastně nějakým způsobem rozlousknout. Obecně to pravděpodobně dokazatelné není, ale každý, včetně vládní Werty, se snaží na to přijít. A to je princip tady této výstavy, kterou máte možnost vidět ještě další měsíc. Děkuji vám.